Jsem uvolněná a s důvěrou ve vlastní sílu očekávám své miminko. Připravuji si tělo i duši na přirozený a hladký porod. Důvěřuji svému tělu a poslouchám, co mi říká. Mé tělo i mysl jsou hluboce uvolněné. Mé miminko i mě čeká lehký porod. Celým mým tělem proudí hluboký a přirozený klid. Spoléhám na svou intuici. Můj dech proudí k miminku. Důvěřuji svému tělu, že přesně ví, co má dělat. Otvírám náruč proudu života. Důvěřuji své vnitřní síle. Od jedné vlny k druhé jsem čím dál uvolněnější. Já i moje děťátko se elegantně a s lehkostí plavíme na vlnách k završení porodu. Můj děložní krček se otvírá zlehka a v tu pravou chvíli. Děťátko vyklouzne hladce jako po másle a klidně se stoupí porodními cestami. Mé miminko leží v každé fázi porodu ve správné poloze. Jsem uvolněná a přenechávám porod svému tělu. Mé děťátko a já zažijeme zázrak porodu v jednotě a harmonii. Miminko opouští mé lůno zdravé a nepoškozené. Můj dech plyne ve správném rytmu a dovoluje mi prožít porod úplně v klidu. Jsem čím dál širší, široká jako moře. Jsem připravená na každou změnu, která během porodu nastane. Jsem ztotožněná s průběhem porodu. Každá vlna mi přináší miminko blíž. Čím víc porod postupuje, tím jsem uvolněnější. Odebírám se hluboko do vnitřního porodního sálu. Cítím se v něm chráněná a v bezpečí. Má vagína je široká a měkká a všechno svalstvo se rozpíná ve správném tempu a správné míře.
sliznice mých porodních cest je zdravá, hladká a nepoškozená. Během porodu se chovám v souladu se svým miminkem a jsem s ním úzce spojena. Můj muž a já tvoříme nádherný porodní tým. Doprovázíme své miminko s láskou a s důvěrou při jeho cestě na svět. Během celého porodu jsem klidná, uvolněná a vyrovnaná. Během každé vlny dýchám pomalu a klidně a mám uvolněné tělo. Až miminko přijde na svět, mé porodní cesty se zavřou rychle a přirozeně. Jsem připravená klidně přijmout jakoukoliv změnu, která se během porodu vyskytne. Uvítám každý směr, kterým se můj porod vrhne.